rozdělení. Politici rozdělili bratry Čechy, Slováky. Když jsme jim to dovolili, měli nás za hlupáky. Společně se domluvili na rozpadu státu. Občanům tím uškodili ve prospěch svých platů. Stali se s nich vůdci, slavní. Jejich čin byl protiprávní. Referendum, jak by asi dopadlo? Československo by se nerozpadlo. Rozděl a panuj, potom se raduj. Na občany byl to podraz. Zas to bylo o nás bez nás. Svatopluk ten pravdu měl. Ukázal, jak těžké je zlomit tři pruty. Občana to zapomněl. Teď musíme plnit nařízené kvóty. Čech i Slovák podřídit se musel. Místo Moskvy poručí nám Brusel. Ještě jedné země se to týká. Bruselu poručí Amerika. Tak to je. Tak to je. Musíme s tím něco dělat. Takhle to nejde. Já vám děkuji.